Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 23. 11. týden. Pondělí 4. února. Lámaná suverenita. V Dánsku se pokusili Němci zlomit suverenitu dánského státu a národa legálně. To je dostat k moci místního nacionálního socialistu Fritze Clausena. Věděli, že to hnutí je slabé, ale doufali, že na pařeništi německé okupace se toto kvítko rozroste. V Dánsku byly volby v roce 1943, což je samo o sobě zpráva, která by měla být podtržena. A strana, Německem pěstovaná, dostala 2,5% hlasů. 3 mandáty ze 149. Legálně to tedy nešlo. Hospodářsky také ne. Pasivní rezistence dělnictva i průmyslu byla rozsáhlá. A když si Němci dupli, rozvinuli Dánové velkorysé akce sabotážní. Tak tedy ultimátum. 6 bodů, začínající požadavkem, aby dánská vláda vyhlásila výjimečný stav v celé zemi a končící lhůtou. Říšská vláda očekává, že dánská vláda přijme požadavky a podmínky dnes, 23. srpna 1943 v 18 hodin. Dánská vláda odmítla. A Němci nastoupili. Sami vyhlásili výjimečný stav, zatkli rukojmí. Král, vláda a parlament přestali vykonávat své funkce. Zemi vládly 3 německé autority. Doktor Best, vojenská policie pod vedením generála Ledenmana a německá policie. Metody různé v různých zemích. V Norsku a Holandsku Němci vládli civilní správou, v Belgii a Francii především vojenskou. V Dánsku nabyla převahu policejní německá správa. Prolínaly se tu různé druhy administrativy. Dovedeme si představit zemi, v níž vládne téměř výhradně německá policie. Ale v zemi byla i dánská policie. 10 000 výborně cvičených mužů. Nikoho si v Dánsku Němci nezískali. Každého se báli. Co kdyby tato policie povstala v okamžiku invaze a vpadla Němcům do zad? Odzbrojit a deportovat. Himmler souhlasil s plánem, dal to písemně a v dopise podotýká, že i Hitler vyslovil souhlas. Také Kaltenbrunner souhlasil. A armáda pomohla. 19. září 1944 o 11. hodině dopolední vyhlásili Němci falešný poplach. Němečtí vojáci a policisté zmocnili se přepadem budovy policejního ředitelství v Kodani a policejních stanic menších. Několik policistů bylo zabito, většina zajata. Naložili je na lodi, jež poslal Kaltenbrunner, a odvezli do koncentračních táborů. Byl vyhlášen policejní výjimečný stav. Nikdo nikdy nedefinoval, co to je. Němci sami nemohli odpovědět na dotaz po vysvětlení. V praxi to byl stav, kdy policejní činnost v celém státě ustala. Udržování pořádku a veřejné bezpečnosti bylo na bedrech obyvatelstva samotného. Plných 6 měsíců žilo tedy Dánsko bez vlastní policie až do osvobození. Úcta k zákonům, disciplína, kterou dánský národ vyniká, nebyly by sami o sobě zabránili chaosu. Ale byl tu ještě jeden činitel. Hněv dánského lidu proti hrubému porušení práva a násilí Německem spáchanému. A ten mu dodal síly a chuti. Nemůžeme citovat slavnostní přísahu, kterou skládali členové norské nacistické strany National Samling. Postačí, když připomeneme, že jakmile byla utvořena,
Kislingova druhá vláda, vláda složená z lidí, kteří takovou přísahu byli schopni vyslovit, říšský komisař vydal rozkaz, že od nynějška není potřeba, aby dával písemné povolení k vydání nařízení. Toto řekl Heinrich Schnaubusch, spojovací úředník říšského komisariátu o norských nacistech, když byl v lednu 1946 vyslýchán v Oslo. Snažili jsme se posílit hnutí všemi možnými prostředky. Dali jsme jim k dispozici všechny spojovací prostředky a celý propagační aparát, ale viděli jsme, že svého cíle nedosáhneme. Všechno bylo marné, protože obyvatelstvo pokládalo Kislinga za zrádce. A v propagandě pracovali norští nacisté samostatně a někdy i proti naší německé radě. Říkali, že oni znají norskou mentalitu, ale dělali chybu za chybou. Byli finančně podporováni na všech stranách, ale kolik jsme vyplatili celkem, nevím. Vycházeje od vytvoření norských SS a zařazování zrádců do německé armády, pravil prokurátor Fohr, že nic nezabrané záleží na tom, zda někteří se hlásili dobrovolně nebo byli donuceni. Donucování by byla jen přitěžující okolnost. I pouhé verbování je trestné podle zákonů všech zemí. A to, že se někteří hlásili dobrovolně, potvrzuje jen to, že nacisté korumpovali a demoralizovali obyvatelstvo v obsazených zemích a že sliby přivedly mravně nejslabší živly k tomu, aby se dali do nemravných služeb proti své vlasti. A už je zase čas, abychom si připomněli, že se našli lidé stateční. Tentokrát můžeme uvést za příklad holandské soudce. Předseda odvolacího soudu Leeuwarder se odvážil vyslovit veřejně nesouhlas s německými metodami ochranné vazby a koncentračních táborů a vyslovil tento obecný nesouhlas soudců takovým způsobem, že poučil každého soudce v zemi, jak to má dělat, aby Němcům nedodával Holanďany do spáru. Soud si přeje vyhlásit, říkal, že po jistou dobu tresty udělené holandskými soudci provinilcům mužského pohlaví jsou vykonávány proti právním zásadám a proti úmyslům zákonodárce a soudce v táborech takovým způsobem, že zostřují trest v míře, již nemohl soudce předvídat ani uvažovat, když určoval výši trestu. Proč soud bere v úvahu, že je tu možnost takového zostření trestu při jeho výkonu, zdrží se potrestání. Jestliže však soud podle vážnosti případu potrestá obžalovaného vězením, započte mu vyšetřovací vazbu takového trvání, aby trest byl téměř zcela odpikán při vyšetření rozsudku. Seyss Inquart pak i hned doktora Leeuwardera zbavil funkce. Návod však byl dán. Druhý jasný zjev pochází z Norska. Biskupové protestovali proti nařízení ministra policie, v něm si vyhradil právo zbavit kněze zpovědního tajemství. Kdyby kněz neuposlechl, bude uvězněn. Tajemství z něho páčeno násilím. Memorandum je obšírné a jasné. Pěkná je právnická formulace. Tak to zní. Proto biskupové předložili ministerstvu některá nařízení a skutečnosti, jež církev považuje za odporující přikázáním božím a které působí dojmem, že v tomto státě je stav revoluční a ne stav okupace, v němž jsou zákony zachovávány do té míry, jež není přímo neslučitelná se stavem okupace. A memorandum končí. Jestliže veřejná moc dopouští násilí a nespravedlnost a vykonává na duši nátlak, pak církev je povolána být strážcem svědomí a lidská duše je důležitější než celý svět. Belgické univerzity. Tak jako všude,
byla i v Belgii inteligence první na německé řadě. A protože měli dlouholetý program, snažili se zabránit růstu nových vůdců v době, kdy vyhlazovali staré. Belgické univerzity mají tradici v historii belgického obrození a národního vývoje. Němci to s nimi zkoušeli po dobrém. Po dobrém znamená, že chtěli studenty obrátit proti jejich vlastnímu státu a národu, že je chtěli obrátit proti druhému státnímu národu. Zejména si tak po dobrém hleděli studentů vlámských. Převychovávali je. Zejména profesory a studenty univerzity v Chentu. Založili Kent Studentenverbond a poslali na univerzitu své špicly a udavače pod firmou hostujících profesorů. Právě referáty a udavačské listy těchto hostů, zasílané německým úřadům, jsou dobrým vysvědčením pro kentské studenty. Potvrzují, že německý vliv byl zcela nepatrný. Na ostatních univerzitách podobné snahy od počátku neměli nejmenší naději na úspěch. Tu tedy začali i hned s deportacemi a zavíráním. Záminka byla po ruce. Němci nařídili pracovní povinnost studentů a studenti ji odmítli plně. Prokurátor čte dokument týkající se univerzity v Lovani. Je to dopis podepsaný malinským arcibiskupem kardinálem van Royem a adresovaný generálu von Falkenhausenovi. Němci nutili rektora Lovaňské univerzity, aby jim vydal adresář všech studentů. Hrozili, že neuposlechneli, bude univerzita zavřena a studentům znemožněno, aby pokračovali ve studiích na univerzitě jiné. Kromě toho budou studenti posláni na nucené práce do Německa. Vyhnou-li se povolání na tuto práci, nebudou potrestáni jenom oni, nýbrž i jejich rodiny. Hrozba byla opětována přesto, že krajský vojenský velitel se dal pohnout ke slibu, že už nebude na rektora v té věci naléhat. Lovaňská univerzita je univerzitou katolickou. Předsedou správní její rady je malinký arcibiskup, člen rady belgičtí biskupové. Arcibiskup oznamuje tedy von Falkenhausenovi, že správní rada se usnesla, že rektorovi nedoporučí, aby seznam vydal a že plně schvaluje jeho dosavadní postup. Kdyby tento seznam byl vydán, znamenalo by to pozitivní spolupráci na opatřeních, proti nimž se vyslovili belgičtí biskupové v pastýřském listě z 15. března 1943 jako proti opatřením porušujícím právo mezinárodní, právo přirozené a křesťanskou morálku. Kdyby Lovaňská univerzita byla postižena proto, že odmítla takovou spolupráci, soudíme, že by byla obětí výkonu své povinnosti. Ať už by zkouška byla pak jakkoliv těžká a tvrdá, byla by přece jen dočasná a čest univerzity by nebyla poskleněna. Věříme s milánským biskupem Ambrózem, že nihil preferendum honestáty není nic nad čest. Na univerzitě v Bruselu seděl od začátku okupace německý komisař. 14 profesorů bylo zbaveno svých míst. Univerzitním orgánům bylo přísně zakázáno použít práva profesory ustanovovat na uprázdněná místa. Profesory vyjmenovali sami Němci. Kolaboranty samozřejmě. Oznámili to rektorovi univerzity. Univerzita se ale nedala. Studenti i profesoři zahájili stávku, již ukončili až po osvobození. Nejen o belgických univerzitách byly dnes u soudu dávány důkazy. Také o univerzitě norské v Oslo.
Byl to jen citát z německého listu Deutsche Zeitung, a to z 1. prosince 1943. Ten citát zní takto. Z rozkazu Obergruppenführera a generála SS policie oznamuje se studentům univerzity v Oslo toto. Od počátku okupace Norska, to jest od roku 1940, pokoušeli se studenti univerzity v Oslo provádět odpor proti německé okupační armádě a proti norské vládě uznané německou říší. Z důvodu ochrany zájmu okupační moci a zajištění míru a pořádku ve státě je nevyhnutelné, aby byla učiněna přísná opatření. Proto vám oznamuji jménem říšského komisaře. Za prvé, studenti univerzity v Oslo budou dopraveni do zvláštního tábora v Německu. Za druhé, posluchačky univerzity budou ihned vyloučeny a musí se okamžitě vrátit do svých domovských obcí a hlásit se na policii. Až na další budou moci opustit svou obec jen na rozkaz policie. Knihovna Lovaňské univerzity. Jak se jmenujete? Leon van der Esen. Jste profesorem historie na Filozofické fakultě univerzity v Lovani? Ano. Jste úředním sekretářem univerzity? Ano. Byl jste v Belgii po celou dobu okupace? Až do konce. Od konce července 1940 jsem Belgii neopustil. Můžete nám podat informace o zničení knihovny Lovaňské univerzity? Lovaňská knihovna byla z nejlepších univerzitních knihoven v Evropě. Byla vystavěna již v 16. století a byla v první světové válce v roce 1914 úmyslně a soustavně zničena. Vypálili ji němečtí vojáci 9. záložního sboru, jehož velitelem byl generál von Böhm. Totéž se opakovalo v roce 1940. Knihovna byla zase zničena německou armádou a zase úmyslně a zase soustavně. Tentokrát k tomu přibyla ještě kapka begermánské lsti. Zničení bylo časováno tak, aby vina mohla být svedena na britské vojáky. Byla totiž zapálena a rozbořena dělostřeleckou palbou v 1:30 v noci ze 16. na 17. května 1940, právě v den, kdy britská armáda se stáhla a kdy německá armáda ještě nebyla v Lovani. Němci měli připravenu tuto pomluvu a ihned ji rozšířili. Pravdou je to, že knihovnu zničili Němci a že ji chtěli zničit. O tom svědek vypovídá. Jedna německá baterie byla umístěna ve vesnici Lovengule, druhá ve městě Koberlo. Obě tyto baterie střílely na knihovnu a na nic jiného než na knihovnu. A střílely přesně. Jen jedna jediná rána se uchýlila a dopadla na dům nedaleko knihovny. Věž knihovny byla zasazena 4x baterií z Lovengul a 7x baterií z Koverlo. Předtím, než baterie postavená v Lovengul zahájila palbu, vyzval německý důstojník jednoho z občanů, aby s ním šel před vesnici. Došel s ním na místo, odkud bylo vidět věž knihovny. Je to skutečně věž Lovaňské knihovny? Ano. Jste si tím naprosto jist? Ovšem, přece ji znám, když se na ní dívám každý den. Brzy na to byla zahájena palba a sloup dýmu stoupal z knihovny. Prokurátor zatím opouští požár knihovny a klade svědkovi otázky o germanizaci vůbec a o událostech na Lovaňské univerzitě. Studenti odmítli nastoupit nucenou práci, přesto nebo právě proto, že jim bylo zaručováno, že nebudou odesláni do Německa.
že budou moci pracovat v Belgii. Jenomže belgickým vlastencům nebyl přijatelný důsledek této zdánlivé výhody dávané studentům z tohoto důvodu. Jestliže by byli univerzitní studenti práci nastoupili, byli by posláni do belgických továren a tím by automaticky uvolnili belgické dělníky, kteří by byli posláni do Německa. Studenti se rozprchli. Někteří se dali k tajné armádě, jiní se skryli. Němci pronásledovali rodiny a nutili rektora, aby prozradil a vydal adresář studentů. Rektor Monsignor van Weyerberg prohlásil, že on sám jediný ví, kde adresář je uschová. Byl zatčen a odsouzen pro sabotáž na 18 měsíců. Podařilo se jej vyprostit až po 6 měsících ze zdravotních důvodů. Téměř všichni univerzitní profesoři byli zatčeni jako rukojmí. V době železničních sabotáží byli tito profesoři nakládáni do vlaků, do vagónů hned za lokomotivou, aby případný výbuch je bezpečně usmrtil. Svědek vypráví. Dva profesoři z Liež jeli takto jako rukojmí vlakem. Lokomotiva přejela nálož výbušnin, čirou náhodou přejel bez škody i vagón s profesory rukojmími. Teprve další vagón, v němž seděli němečtí vojáci, přivedl nálož k výbuchu. Všichni Němci byli zabiti a ani jednomu rukojmímu se nic nestalo. Mnoho profesorů bylo odvlečeno do Německa, do koncentračních táborů. A nejen profesorů, intelektuálů vůbec. Když jsme slavnostně otvírali po osvobození univerzitu, četli jsme listinu těch, kteří za války byli zabiti. 348 jmen obsahovala tato listina jen naší univerzity se týkající. Asi 36 z těchto mrtvých padlo v bojích v roce 1940. Všichni ostatní byli obětmi gestapa nebo zemřeli v táborech, zejména v Grossrosenu a Neuengamme. Svědek je členem belgické komise pro válečné zločiny a vyšetřoval události při ofenzivě německého vojska v Ardenách, poslední západní pokus o Durcha. Jste historik, pane svědku. Učil jste a vychovával studenty. Jste zvyklí kriticky posuzovat a analyzovat složky událostí. Můžete potvrdit, že není ve vaší mysli nejmenší pochyby o tom, že ukrutnosti, které jste vyšetřoval, jsou součástí celkového plánu a že byly prováděni na rozkaz vyšších důstojníků? Mohu to potvrdit. Jsem zcela přesvědčen, že tu byl obecný plán. Při německé protiofenzivě v Ardenách mstili se Němci za nepřátelství obyvatelstva, jež bylo projeveno v době jejich ústupu. V 31 obcí byly spáchány masakry civilního obyvatelstva. Podrobnosti o rozkazu podal německý voják SS zatčený v Belgii, který se ukryl a byl chycen, když pracoval na farmě jako dělník. V městě Stavelotu bylo postříleno 140 lidí, z toho 36 žen a 22 dětí. Řádili nejvíce tankové divize SS Hohenstaufen a další divize Adolf Hitler. Rozkaz zněl pobíjet a zvláštní rozkaz pozabíjet všechny děti. Když tanky jeli po silnici, zněly rozkazy tamten dům, onen dům. Tank zastavil, vojáci z kulomety vtrhli do domu. Nalezli-li někoho v kuchyni, zabili ho. Seděli-li lidé za stolem, pobili je za stolem. Překvapili-li obyvatele ve sklepě, zabili je ve sklepě. Zastihli-li je podél cesty, zabili je podél cesty.
Obhájce Jodlů se dovídá od svědka vždy pravý opak toho, co by Bill chtěl slyšet. A dovídá se to s novými nepříjemnými podrobnostmi. Přišly německé komise do Lovaně, aby na místě udělali legendu o britských zločinech v Belgii. Například profesor Kellerman z Vysoké školy technické povolali k výslechu rektora univerzity a knihovníka a nutili je, aby prohlásili vinu britských vojáků. Dokonce jim ukazovali náboje a střepiny granátů páchnoucí petrolejem se slovy: tyto náboje zřejmě obsahovaly zápalné látky, jimiž byla budova zapálena. Ale belgičtí svědci jim řekli: kde jste to, pánové, nalezli? Prohledali jsme toto místo a nic takového tady nikdy nebylo. Dala to tam až vyšetřující komise. A přišla další německá komise. Předsedal jí velmi důstojný pán, vrchní soudní rada von Beust. Byl doprovázen odborníkem, který vedl vyšetřování zapálení Reichstag. Nikdo neodolal smíchu. Prostudovali všechno a před belgickými svědky, rektorem univerzity a benediktinským mnichem dělali si úsměšky z výsledku vyšetřování první komise a označili je přímo za směšné. Nikdy ani jeden britský voják nevkročil do knihovny a nikdy nevstoupil na věž knihovny. Univerzita je o to požádala, aby Němcům nebyla dána záminka. Obhájce na to jde z jiné strany. Tak jako byla zasažena v této válce knihovna a univerzita v Berlíně, Lipsku, Měchově, Vratislavě, Kolíně, tak přece mohla být zasažena v důsledku bojů knihovna Lovenská. Sirek praví, že to nebylo poprvé, co byla univerzita vypálena a že to je čistě německý motiv pro tento čin. Němci chtěli zničit univerzitu za trest, za nápis, který vzpomínal Versajské smlouvy. Němci chtěli zničit univerzitu, protože byla svědectvím jejich porážky v minulé válce. Nápis zněl: co zničila teutonská zvěstilost, postavila americká velkodušnost. Ano, Němci o tomto nápisu věděli. Při zastávce ve vesnici Rosbeck, několik kilometrů před Lovaní, vešli do domu Belgičana a při obědě se přeli právě o tento nápis. Ta belgická prasata, svědek prosí soud za prominutí, že toho slova užívá, ale reprodukuje jen řeč německého důstojníka, se opovážila tam dát takový nápis. Všichni němečtí důstojníci byli naprosto přesvědčeni, že takový nápis tam je. Úterý 5. února. Propaganda Abteilung v budově Československého vyslanectví. Z budovy Československého vyslanectví v Paříži šířil se po celou dobu okupace německý propagandistický materiál pro Francii. Němci si vybrali naši budovu pro tento účel. Viděl jsem Československé vyslanectví ještě částečně v jeho válečné podobě. Bylo to brzo po osvobození Paříže. Naši už budovu obývali a ovládali, ale v prvním poschodí zůstaly ještě německé sklady a archivy. Před budovou již byla Československá stráž. Jeden z těch československých občanů, kteří se zúčastnili podzemního osvobozovacího boje Francouzů a otevřeného boje ve dnech osvobozování, a v budově již úřadovali členové Československého národního výboru. Někteří z nich bydeli také v budově. Ve třetím patře byli ubytováni mladí chlapci, studenti, kteří byli vzati kolektivně do Tótovy organizace pro nějaký leták nalezený ve třídě. Odpoutali se ještě před koncem a hledali cestu do naší brigády z Anglie, jež byla tehdy v táboře u Falaise a chystala se až k
Dunkerku. Chlapci se později dostali do Británie a byli přijati do československé armády. V budově byl čilý provoz. Krajané chodili žádat o práci, chodili si pro vysvědčení národní spolehlivosti, chodili žádat o zákrok pro některého ze zajištěných. Všichni se ráno, večer a v poledne scházeli v kuchyni vyslanectví a vařili z přídělů, jedli a dívali se po pyramidách prázdných lahví od vína, které tam Němci zanechali. O těch skladech a archivech, jež ještě vidíme, se dnes jedná v soudní síni. Stály tam narovnány knihy vzezření vědeckého, tlusté, střídmé úpravy a světodějné nápisy. Byly tam knihy přepichových fotografií, dětské knihy, bohaté výpravy, časopisy a revií, pamflety a letáky. Uvnitř všechno však stejně zboží bez ohledu na vzhled. Protižidovská a protispojenecká propaganda. Pro každého něco. Pro vzdělaného kolaboranta knihy na uchlácholení svědomí a na dodání argumentace, když se kolaboranti navzájem přesvědčovali, že to jinak nejde a že je na tom nacismus přece jen mnoho, šikovného. To bylo to pro pouličního rváče, hlásícího se do legie proti Sovětskému svazu. Leták v podobě anglické libry nebo amerického dolaru s textem sprostým a kluským o židech, bolševicích a plutokratech. Většina knížek a letáků však nebyla ani pro toho, ani pro onoho Francouze. Byla jen a jen pro Němce. Ty knihy si vydávali Němci pro sebe. Byli sice ve francouzštině, účty byly placeny z položky propaganda pro Francouze, ale byly jen pro Němce. Například takový plakát ukazující německého vojáka vedoucího za ruku francouzské dítě a plakát je záštita, voják je záštitou francouzské rodiny, anebo jiný plakát představující francouzského dělníka v říši, šťastného jako v nebi a zvoucího ostatní, aby se konečně probudili a přišli pracovat pro novou Evropu. A to bylo zase jen a jen pro Němce. Chodíme skladištěm, které pozbylo jediné síly, již mělo. Síly německé armády a policie. Už je ten papír směšný a ubohý. A přece však někdy zamrazí. Ještě stále pod tou hrubostí, neomaleností, nevzdělaností a ubohostí duševní jsou doma ti naši. A pak z toho, co řekl prokurátor Ford včera, kdyby byli Němci vyhráli, všechny tyto knihy, letáky a filmy, jež dnes pokládáme za směšné, byly by naší hlavní a později jedinou duševní potravou. Ostatně nevíme ještě, v jaké stopy a jaké tajné důsledky německá propaganda zanechala v myslích všech národů. Instrukce německé propagandy o Češích. Při výkladu o německé propagandě předložil prokurátor také dokument o nás. Praví o něm, že je důkazem, že se Němci nesnažili germanizovat Čechy a Moravu uvnitř, nýbrž i v mínění světa. Plán na zničený Česka byl všestranný. Citovaný dokument je oběžník, rozeslaný 1. listopadu 1941 všem německým úřadům propagandy a má běžné číslo 1 a podpis Dietmar Schmidt z rozkazu. Má být poslán také do Osla, Prahy, Hágu, Bruselu, Paříže a Krakova s upozorněním, že mají být o něm vyrozuměny všechny denní listy, revií a dopisovatelé německým úřadům podléhající. Věc informace o kulturní politice. Prokurátor necitoval celý dokument. Já vám podávám
jeho úplné znění. Psalo se v něm: máme plné důvody k tomu, abychom zdůraznili, že část deníků vycházejících z říši projevuje naprosté neporozumění k českému problému, když pojednává o českých kulturních otázkách. Pro psaní o těchto věcech jest zachovávat tato pravidla. Za prvé, v zásadě není žádoucno, aby byla zdůrazňována česká autonomní kultura jako podstatně odlišná od kultury německé. Za druhé, je záhodno vyvarovat se zdůrazňování slovanského charakteru českého společenství s Rusy, Poláky a jinými národy slovanského jazyka. Za třetí, z hlediska historického nejsou žádoucny zmínky o těch událostech, při nichž se Češi dostali do opozice proti německé říši, například husitské hnutí, panslavismus, především legionáři a samotná Československá republika a tak dále. A není vůbec přípustná taková zmínka, leda by byla dopracována komentářem označujícím tyto epizody za omyly, jichž se Češi dopustili. Za čtvrté, neustále musí být kladným způsobem prokazována příslušnost Čechů ke kulturnímu prostoru německého, německoevropského. Při každé příležitosti jest zdůrazňovat jim mocný vliv, jejž vykonávala německá kultura na kulturu českou i závislost české kultury na německé. Zejména jest klásti důraz na kulturní německé výkony v Čechách a na Moravě a na jejich vliv na kulturní činnost Čechů. Za páté, stále je třeba být na zřeteli, že Češi mluví sice jazykem slovanským, ale že žili po staletí s německými kmeny vyšší kultury a v říších převážně německých a proto ve skutečnosti náleží ke kulturnímu německému prostředí a nemají téměř nic společného s ostatními národy slovanského jazyka. A za šesté, z hlediska historického je vždy správné připomenout ta období a události, kde Češi hledali a nalezli spojení s německou kulturou. Svatý Václav, doba Karla IV., Ferdinanda I., Rudolfa II., český barok a tak dále. Vše pro dítě. Memorandu z 21. července 1942 čteme: byla zkoumána otázka deportace židovských dětí. SS Obersturmbannführer Eichmann prohlásil i hned, že německá vláda učiní pro tyto děti vše, co jen bude možné. SS Obersturmbannführer Novak slíbil učinit vše, co bude možné od konce srpna do začátku září. Celkem bude asi 6 konvojů směrem ke generálnímu gubernátu se židy všeho druhu, včetně práce neschopných a starých. A vše, co bylo možné, německá vláda učinila. Její agenti přepadali dětské útulky. Němci hlásí, dětská kolonie v Izeu byla rozpuštěna. Všech 41 dětí od 3 let do 13 let bylo zatčeno a odvedeno. Děti už mrtvých židů, deportovaných na východ, byly sbírány po rodinách a zatýkány. Je nutno si představit, jak německý voják zatýká 3leté dítě. Němcům se tak nashromáždili tisíce dětí. Chtěli vzbudit dojem, že je vyvážejí celé rodiny pohromadě a nechtěli proto nakládat děti samotné.
Přimíchávali tedy děti k deportovaným dospělým a vypočítali, že je vhodný tento poměr. Na 500 dospělých má být vždy naloženo 300 v nutnosti i 500 dětí do transportu. Podle instrukcí z Berlína je zakázáno vypravovat transporty složené pouze z dětí. Německé úřady správně pochopily podobnost všech deportačních akcí a jednoznačnost názvů. Užívali jedněch výrazů pro deportaci kohokoliv. Nebylo to vědecké, a proto OKV vydalo rozkaz, aby se dávala pravá jména na pravá místa. Pro označení násilného vypuzení obyvatelstva není dovoleno užívat výrazu poslat na východ, neboť není žádoucí připomínat obsazené východní kraje v této souvislosti. Rovněž není správné užívat výrazu deportace, jež to slovo to připomíná příliš vypovídání obyvatelstva na Sibiř v době carské. Ve všech publikacích a korespondenci je nutno užívat slov posílání na nucené práce. V jiném memorandu je zase nařízeno mluvit, pokud jde o Židy, o transferech Židů, aby nemohla nastat mýlka s transporty francouzských dělníků pro Německo. Prokurátor ukazuje, jak Němci, přesto, že prohlašovali přítomnost Židů v Německu a v obsazených zemích za nežádoucí, zabraňovali možnostem vystěhování. Major Henkel, okresní velitel německé armády v Saint-Jean-de-Luz, vyslovil domněnku, že snad by to bylo užitečnější, kdyby bylo dovoleno Židům z jeho okresu emigrovat, než aby byli přestěhováni do jiného departmentu anebo do koncentračního tábora. Dostal nadáno z Paříže. Nesouhlasíme s názorem majora Henkla, a to proto, že Reichssicherheitshauptamt znovu zdůraznil v dekretu, že emigraci Židů ze západního území obsazeného Německem i z území Francie neobsazené je zabránit. V jiném dokumentu je obsažen přímý zásadní zákaz emigrace. Z Casablanky hlásí německý konzul, že stále roste počet evropských emigrantů výjíždějících z Casablanky do Ameriky. Jsou to hlavně židovské rodiny ze střední Evropy, Německa a Francie. V memorandu Danekerově je připomenuta schůze RSHA v Berlíně 4. března 1942. Bylo jednáno o tom, aby si Židé platili sami náklady své deportace. Daneker se rozhoduje, že pokud jde o francouzské Židy, budou muset platit všechno. V memorandu je zmínka také o očekávaných deportacích velkého počtu Židů ze Slovenska. Bylo ujednáno, že slovenská vláda bude platit za každého deportovaného Žida 500 marek a nad to, že bude hradit výlohy jejich deportace. Vážení posluchači, to byl dnešní 23. díl čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. My si teď do 19 hodin dáme trochu hudby a potom se zaposloucháte do dalšího pokračování pořadu První světová válka.